Co? Tam ty rychlosti, já mám. Ty máš ještě furt originál vložky v tom? No, ale ten bordel jsou dobrý právě. Jo, to jo, na měkkým oni jsou udělat takovou bačkůrku. No, no. Jo. Zas nemusíš všechno jak při skopírách. Buď trošku kreativní. Já to tady viděl jednou, bez dotyku až nahoru. A to byl... Co? Zásada číslo jedna, nejezdí kam nevidíš. A dolů ta pěšinka, co vede takhle podél. To byla... Co ti to staví, jak za mladeč? No mladý divoch ještě. Model ten to dává, ale já to nedávám. A tak jako tady by to zase nepadalo tak hluboko. Pokud by to nevzal vítr. Já mu volal, že jede, ale že mu se nechtělo, že pršelo. Že se na to vypršlo. Je, no. Jak mám pod sebou tvrdý kámen, tak vyjede. Hele, takhle doprava. To byla velká hrana. Je to za trošku něco jiného vůbec. Do kamion jsem si vždycky nachytal. Ještě budu muset asi ty vložky vyhodit nebo něco s tím. Jak vlastně začínali na ty přípravy na ten triálek, takže jim tam chumelí. Jsme takhle vlevo, jsme to taky jezdili. Leze mi to čím dál tím hůř. Mně, ne ani tak auto, ale mně. On to jen tak... Já to nastavoval jednou na stole a od té doby to mám. Vlastně bych neřešil. To jsem vybral. Ne, jak si dobře si tu míš, to ve svátek maká? No, on dělá někdy s Tomášem? Ne, jo, že pak vlastně mají... Já se chytám za nárazníkem. Taky kus železa předu pod nárazníkem jako ten. Jako ostuda v čem, že jste nevěděl? Já jsem se někam musel dotknout nohy. No. Ono to přežije. OK, jo, tak... Když to najde svou, jde to větší silou. Z kvůli tohle tady jenom do toho korítka. Vidíš, já to jako cukám při tom, to je jediný rozdíl. Tak mi nabízela, jsem si to právě zkoušel, tohle mi na tom vadilo. Tak jsem do toho nešel. To je věc motoru, to je věc regulární. Nevím.
kraviják mám funkční. Je schválně, jestli spadnou teda buba, jo? Jakou se zkusím zoumat. Jseš na kolech. Já tě povolím trošku. Ale furt jsi na lanku. Ale jo, ale tohle je lepší, ono se z lepšího do horšího. A vidíš, jak to vyběhne. Já mám vypnutý předek. To máš lepší to. Na pohodu. Tak ono jako, já když se na to občas koukám, tak ono je to všechno na stejný dopyto. Chceš říct, že to nemáš namazaný? Nemám. Ty? Tak já jakmile se ho dotknu, tak to je, ono na tom černým to vyleze všecko. Právě, pak ty... Široko daleko, akorát si myslím, že zvukově z toho nebude nic, jak fouká vítr.